Dobrý den, dneska bych vám chtěl předvést, jak funguje odčítání ve dvojkové soustavě a bych vám tak pomohl s vypracováním dalšího úkolu. Takže nejprve si připomeneme, jak funguje odčítání v desítkové soustavě. Když si připomeneme nějaký úplně jednoduchý příklad, třeba řeknu 7 minus 4, tak vy to samozřejmě všichni víte z hlavy, že jo, já taky, ale podíváme se na ten mechanismus, jak to funguje. Když odečtu čtyřku, tak to je takhle. 7 bez 1, 2, 3, 4. Dostávám trojku. Pokud přesáhnu řád, tak je to trošku složitější, takže dejme si třeba příklad 14 minus 8. Takže podíváme se na to tímto způsobem. Vezmu zase poslední řádové místo, takže 4 a odečítám 8, takže 4 minus 1, 2, 3, 4, potom musím skočit zase na druhý konec té řady číselné, 5, 6, 7, 8, takže dostávám 6. Vy jste určitě zvyklí počítat to ze základní školy, takže že jste říkali 8 a kolik je 14 a 6, tak si všimněte, že to vychází samozřejmě stejně. Takže teď ale ještě musím myslet na to, že tady mám ještě tu jedničku, ale protože jsem překročil řád, tak musím ještě jedničku odečíst, takže já tady tomu budu říkat přenos, takže ještě od toho budu potřebovat odečíst číslo 1, takže 1 minus 1 je 0, takže výsledek je 0,6, jo. Takže takovýmhle stylem to funguje v desítkové soustavě. Úplně stejné je to i ve soustavě dvojkové. Jenom teda si všimněte toho principu, že jsem to dělal trošku jinak tím stylem, že jsem nedělal 8 a kolik je 14 a 6, ale dělal jsem to tedy obráceně, že posouvám 4, odečtu 8 a dostanu se taky na to 6. Tohle je důležité kvůli té dvojkové soustavě. Pojďme se podívat na nějaké číslo ve dvojkové soustavě. Vezmeme si třeba číslo 1, 1, minus 1, 0. Takže podíváme se na to. 1 minus 0 ve dvojkové soustavě. Tady jsem se nikam neposunul, když odečítám 0, takže zůstává to 1. Je to jednoduché. Tady vedle 1 minus 1 je 0. Takže výsledek mi vyšel 0, 1. Zkusím si to převést. Vím, že tady mám schovaných 2 na 0, tady mám schovaných 2 na 1 a tak dále. Takže když si převedu ta jednotlivá čísla, tak číslo 2 na 1 plus 2 na 0 je 3 minus. A tady mám teda pouze 2 na 1, což je 2. A výsledek je 1, to souhlasí. Takže zdá se, že nám to funguje. 3 minus 2 je 1, to je v pořádku. Pojďme si dát nějaké trošku složitější číslo ve dvojkové soustavě. Takže řekněme třeba číslo 1, 0, 1, 0, 1, 1, minus 1, 1, 0, 1, 1. Tak samozřejmě vím, že pokud to jedno číslo je kratší, tak ho tady můžu doplnit nulou za začátku, ale nemusím. Tak teďko tady pojďme na to. Takže 1 minus 1 je 0. 1 minus 1 je 0. 0 minus 0 je 0. 1 minus 1 je 0. A tady pozor. 0 minus 1. Pojďte se, takže jsem tady na 0 a teďko odečtu jedničku. Takže se musím posunout na konec té číselné řady, takže je tady zase jednička, jo? Ale pozor, ještě k tomu jsem překročil řád, že jo? Překročil jsem tu číselnou řadu, takže musím zase udělat ten přenos a odečíst jedničku na dalším místě. Takže tady budu odečítat ještě minus 1 a dáme to teda dohromady. A teďko pozor, musím říct zase od toho prvního čísla, že 1 minus 1 je 0. Tak zkontrolujeme, že to máme správně, takže tady číslo
Tohoto si převedu jako 2 na pátou, což je tuším 32, plus 2 na třetí, to je 8, takže to je 40, plus 2, plus 1, takže 43, jestli se nepletu. Tady mám číslo 16, plus 8, to je 24, plus 2 je 26, plus 1 je 27. A výsledek mi tady vyšel 16, tak si to zkontrolujeme, takže tady se to dám 43 minus 27, je skutečně 16, mám to správně, výborně, takže to je v pořádku, pojďme si zkusit ještě další příklad, takže zkusím tentokrát nějaká jiná dvě čísla od sebe dočíst, takže třeba to udělám tentokrát takhle a odečtu od toho číslo. Tu řádku si smažu a pojďme se na to podívat. Takže 0 minus 1 je kolik? Zase jsem na 0, odečítám jedničku, překročím tu číselnou řadu, překročím řád, takže je to zase 1. Ale pozor, protože jsem překročil řád, musím odečíst na dalším místě jedničku. Takže teď si zase vezmu. 0 minus 1 je 1. Překročil jsem řád a minus 1 je 0. Ale protože jsem na začátku překročil ten řád, tak si zase napíšu sem jedničku. Tak a zase začnu tady od toho hlavního čísla. Takže 0 minus 1 je zase 1. Zase jsem překročil řád a minus 1 je 0. A zase protože jsem překročil řád, napíšu si zase jedničku. Další číslo vezmu. 1 minus 1 je 0 a minus 1 je zase 1 a zase jsem překročil řád, takže jedničku si napíšu zase sem, takže a zase 0 minus 1 mi dá dohromady zase jedničku a minus 1 je 0. Zase jsem překročil řád, takže tu jedničku si dám ještě sem do přenosu a na posledním místě mám jedničku, minus 1 je 0. A už jsem řád nepřekročil. Tak. Zkusíme, jestli nám to vyšlo správně. Takže převedeme si tahle ta čísla. Takže to původní číslo si převedu jako 2 na pátou, což je 32 plus 8. Takže to je 40, jestli se nepletu. A to druhé číslo je 16 plus 8, to je 24. Plus 4 je 28, plus 2 je 30, plus 1 je 31, tady je 31. A vyšlo nám to 2 na třetí, což je 8, plus 1 je 9. Tak to vidíme, že je správně, takže 40 minus 31 je 9. Takže takovým stylem prosím vyřešte také vaše úkoly. Poprosím vás, abyste vždy se snažili, aby to bylo čitelné a přehledné. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že vám video pomohlo. Kdyby ne, neváhejte se ptát prostřednictvím Teamsů. Děkuji vám za pozornost, zdraví Martin Švejda.